Takže vítáme vás s Dementosem na našem serveru u novýho jakéhosi retro gaming stylu. Je to vlastně z verze Minecraftu 1.5 beta, možná vidíte vlevo nahoře. A no, ahoj. Proč jsme si to zvolili? Prostě máme rádi, aspoň já jsem začínal na verzi 1.4 nebo 1.5, už si to nepamatuju. A strašně se mi to v tu dobu líbilo, prostě nebyly žádný pistony, nebyly žádný updaty mapy, nebylo nic, co by se tady dalo měnit, žádný hungry bary. Takže asi si posuním nějaký domek, ne? Domek, no. Počkej, koukej, nevím, jestli to vidíš, ale tam vzadu je pěkná skála. Kamaráde, já mám nejkratší vzdálenost viditelnou. Dobře, tak jdem za skálu, pojď za mnou. Dobré, jsi zabil. Cestou bychom mohli nějaké dovolat, aspoň ne? Jo, už nic jiného, to... mohli, no. Dobré. Jak myslíš, bracho? Taky se nám tady stala taková... Taky se nám tady stala taková věc, prostě já ještě nasadu trošku server a už si s tím a teďka Dementos. Kvady, koukej, hele, skeleton zatím se dvakrát trefil ze 150. Se podívám na server, kolem mě halda šípů. Tak jako já si myslím, že budou trochu chytřejší, že budou střílet třeba do tebe a ne do země, jako. Jo, dyně, beru. Sice nám bude asi k ničemu, když se tady ani nějak jakože nedá zasadit. Jo. Jo. Nejme lekáci. Škoda, že nejsou endermeni, že tady ještě. Já nevím, já se přiznám, já jsem začínal na verzi 1.8. Takže já jsem 1.5 jako takhle oficiálně nikdy nehrál. Tak teďka uhraješ se mnou. No vůbec nevím, co tady je, co tady není. To jedno, to bude větší sranda, když to nevíš. Já už si to taky nepamatuju. Hele, koukej, 3 pumpkiny. Pojď. Jo, ty jsem tam nechal pro tebe na schvál. Já, to seš děhnej. Tak to a díky. A jsou tady už postele, nebo? Jo, postele jsou od Alfie 1.3, tuším. Dobrý, já vůbec nevím. Tohle jsem ještě nějak, nebo jsem to nějak nešlo. Počkej, půjdem na tu skálu, jdeš za mnou. Poberem ovci to chce. Sazeničku. Ovci. Sazeničku. O, mám vlnu. Wow. Jak jsi získal? Asi, že jsem do ní bouchl. Tady nepotřebuješ nůžky. Ty brďo, no tak to už si nepamatuju, a? Pojdem. Já si pamatuju z Let's Playu Minecrafta, že on vždycky do ní jenom bouchl a... Sazenička. Ne, to bylo moje. Neboj, mám jí 6. Já nemám ani jednu. Hele, tohle je podezře. Počkej, ale mohli jsme jakože začít stopovat nějak čas, aby jsme zjistili jak dlouho. Tak dejme tomu, že za 20 minut bychom to nějak stopli. Abych to dělal kolem těch 20 minut, abych to nějak hned to. Dobré. Co ty půlhodinový, to je moc podle mě. Ten můj let's play no, ze Spermit Boje zase protáhlo omylem, to jsem nechtěl. Z něčeho nic, samo. Ne, tak já jsem tam dával ten jeden level, teda spíš nedával, tak. Protáhl. Jaj, klesný mi FPS. Už zase stouplý. Nikdy ještě. Hele, máš tu vlnu? Kde jsi vůbec? Pojď, co tam kurva děláš? Ježiši, tak těžím dřevo, no. Počkej, to se jako stmívá. No, to se jako stmívá, mám jakože problém, protože tady budou zombíci. Hele, tak postavíme, když jsem se úplně poprvé připojil na Minecraft, tak já... Našel mi ničit, tak jsem se do toho nějak prostě porypal, jsem to furt, jsem ten Minecraft odstraňoval a podobně. Takže já si nakopu trochu hlíny a ukážu vám můj úplně první domek, co jsem postavil, když jsem se přihlásil na Minecraft. Mám hlínu. Víš, se blbý, ale že jenom pro jednoho člena. Tak to bych si taky zapřítil. Pojď, tam je ta pěkná skalka. Ale já potřebuji hlínu, ne? No, asi jo. No, 4 budou stačit, 5, 6, to je v pohodě. Hele, já mám. A, pardon, FPSka. Já tě nevidím. Říkáš, že jsi blbej, kur. Jo, už vidím nik, pozor. Už jsem u tebe. Já bych ještě možná někde u tebe na Facebooku vyhrabal screenshot mojeho prvního domu, že? Takže toto byl můj úplně první domek. Kdysi dávno. Ne, takhle nebyl. Sorry, hej, sorry. Do hej, koho? Hej, postav si tu taky domek. Propojíme to, pojď. Já si přistavil. Je, promiň. Dobrý, jsem přistavil. Ještě ti nám. Tady mi to postav. Hop. Ale prd bude vidět, uvědomuješ si to. Aha. Ne, tak víš co, uděláme teďko crafting a zkusíme najít nějaký... Já jsem to měl ještě vymakaný, počkej, já si udělám dřevo úplně.
Já, to jsou... Počkej, tady shift nefunguje. Ne. Musíš klikat jak ňouma. A ještě to je aj to starý stínování těch bloků. Takhle, koukej, takhle jsem to měl ještě vymakaný. Ještě tady jsem měl před sebou crafting a byl jsem úplně podělaný z těch zombíků, co přede mnou chodili. Jo, já jsem si myslel, že největší hrozba vždycky bude zombík. A pak jsem zjistil, že největší hrozba je creep. Tady takhle jsem měl prostě domek, crafting před sebou a před sebou Počkej, jsem... Proč jsem dělal crafting, když ho děláš ty? Já nevím, řekl jsi udělejte crafting, no tak jako uděláme ne, crafting. Bacha, co tam nozíš, kopu, ne? Taky by bylo možná dobrý na... Dobré. Tak, počkej, já ti udělám dřevěný krumpáč. Já už si dělám. Je, hele, já už mám dva. No dobře, tak já si udělám třeba meč. Jo, tam tak to budeš machat. No a kde seš, tady máš krumpáč. Time to strike, ale já nebudu mít achievement. A já musím rychle najít nějaký uhlí, aby... Ale já nebudu mít achievement. To mě nezajímá. Aby na videu bylo něco vidět. A mám uhlí nějaké tam. Jo, možná přepálíme dřeviny, ne? Jaj, tady je aj starý druh cobblestoneu. Jo. Prostě ten černej. Úplně, že super, vůbec nevím o těm mluvíš. Ne, to Počkej, zase... funguje tu F3, wow, takže vidíte, F3 funguje. Počkej, mám 8 kablů, udělám pec. Taky mám 8 kablů do háje. Ale že já udělám tu pec a udělá se dřevo. Jo, tak to bys mohlo rychle. Já spíchám, ale nějak mi to nejde. Ty brďo, já když se zamyslím, tak vlastně v Minecraftu 1.2.5, co teďka vlastně je. Já nemám surový dřevo. Neumo. Já taky nemám. No, tak asi jsme se to rozkotali jakože trochu. Tak jdem těžit uhlí. Tak čekaj, já to tady ještě vymakal, dobré. Počkej, máš něco na pálení, nějaký jídlo? No jídlo nemám. Já vím, že nechcípnem, jako když se nebudem nějak mlátit, nebo tak, sorry. Jasně, já tak. To je dobré, že aspoň ten Hungry Bar jako se ne toto. Že se o to nemusíš starat jako tak, ale zase je blbý, že když tě někdo zraní, tak se nedohyluješ. Já se tak bojím, že tady odkopnu a jako tam bude ta jeskyně, já to nevím, taky. Hop tam a creeper a Hej, ale jsme na tom úplně přesně stejně. Já se spíš bojím pavouka, že spadnu prostě do nějakého pavoučího dungeonu teďka. Dungeonu, ty dungeonu. To máš fuk. A já vůbec nevím, jestli tady je uhlí, protože... Ti dám taky ten tvůj presure platy. S tu pátko, nevím, že? Já nejde vyslovit, prosím. Řekni to, jak se pressure to plate. Co? Pressure plate, no. Já budu říkat stupátko, já to kašlu. Hele, mám železo, ale nemám uhlí. To je nám úplně k něčemu, tyjo. Tak já se omlouvám teda jakože za tu černotu, co tady je. Snad najdu, jej, další železo. Já se těším, až tě setřu na mé půdu a budu ti za prdel dávat torče a ty nebudeš vědět vůbec, co se děje. Vůbec. Mám štěrk. Štěrk asi. A já mám hlinu. A mám flint. A jsem bez úplně. Jsem bez krumpáče. No, já mám ještě půlku krumpáče, ale nemám uhlí. A chci uhlí. Co to je? Já mám na cestě cobblestone, jestli chceš. Možná by bylo taky dobrý udělat si jakože nějaký okýnko. Hele, já našel jeskyň. Wow. Tak tam bude něco. Já se bojím, ale. Já nevím, pojď do té mé. Hele, vidím tě, počkej, já tě budu navigovat podle Niku. Doufám, že jo, uvidíte i. No, pojď za mnou. Já se podívám do nastavení, jestli tady jde nějak zvednout něco. Počkej. Wave bobbing, to asi ne. Taky, já už jsem u tebe, koukaj. Jo, super. A teďka jak se dostanu nahoru, že? Pojď, můžu tady. Au, blbou ne. Moje cestu, já ti dám blbou na. Normálně budeme chodit moje cesto, sice bude esíčko, ale dáme. Dobré, mám meč, jsem světový. Jo, počkej, mě se to seklo. No, bacha, slyším vodu. Ať do něj nespadneš a neutopíš se. A vidím, vidím vodu. Tak já už... Já nevidím uhlí. Já už zastavím takhle. No tady je konec, jo, to je. No, jo, tak to je jeskyně jak prase, no. Co to tady končí, jako jo? Takže vidíme aj ve verzi 1.5 Super Generate System. Spíš nevidíme, ale... jo, no. Já myslím, že spíš nevidíme, ale... Takže nevidíme, co bychom měli vidět. Počkej, ale tady to máš tak pěkně udělaný na dva, tak pojď kopat, ne? No já nemám krumpáč. Tak si ho udělím. Jo, dobře, jdu si udělat kamenej krumpáč a nakopat železo. Pojď sem. Ne.
Nebo tak prostě vem jeden dirt, hoď to tam místo té crafting benchky a ta se bude prostě brát jako taková... Přemysťovací. Počkat, jak se to říkalo. Portable jako, chápu. Jo, chápu. Jakože úplně musíš být do pro, jakože portable. Je počkej, ale já jsem se jakože trochu poté ztratil, no. No však, jdeš normálně podle sebe nahoru a tam to... Zombík. No za oknem, ne, tak to nevadí, ne? To vadí, on spadl do vody. Aha, teďka je úplně přímo tady. Já se bojím. Já ho zabiju, koukej. No já nemůžu. No tak, já tak ne. Já se možná podívám ze zázmu, ale... Už víte, jak je chodit. Taky bych přemýšlel o tom, že bys jeden díl nahrával ty, jeden já. Jak by to vycházelo? No já podle toho, jak budu mít dispozici... No, říkám, jak by to vycházelo. Kurně, a mě tak štve, že tady nefunguje ten shift. Prostě ze zvyku a najednou to nejde. A já vůbec nevím, kudy jsi přišel. Jo, jdeš správně. Jo, už vidím tvůj nick, sice nedá se říct nick, ale prostě nějakou... Jsi něco zadělával hlínou? No. Ty blbou ne? Já jsem zadělal tu tvoji ctu. No tak to jsi zlej, jako, ale... Jakože se bude chodit mojí, chápu? Takže vidíte, Demento socká úplně hnusný sobec. Jsi tady udělal svou vlastní cestičku a mu zadělal. A zabiju ho. Jak to, že ho nemůžu hitnout? Nevím, no to asi v téhle verzi ještě nejde. A vždyť mířím na hlavu skoro. Skoro. Jo, já vím, nohy a hlava je skoro to stejný. Chápu tě. Ale ne normálně na hruď, na koule, prostě tam umířím a tam nic. Očky ho chci sejmout. Ale kurňa, tady fakt jakože není žádný uhlí, jo. To v celém videu nebude nic vidět. To mi to zase bude házet, toto video je špatně osvětlené. Jo, no to zase bude... Hele, našel jsem další skin v tom tvým, v té tvé chodbice. Jo, hitnul jsem ho. Wow. Ještě 10krát. A počkej, mám uhlí, takže nice, první. Pojď ho dolíc nahoru a dělej. Já prvně musím dělat torčky úplně. No tak, teď ho hitni, teď stojím centimetr před ním. Takže vidíte, máme torčky. Jo takhle jo. O, on mě dává přes blok. Jo, zabil jsem ho! Wow. Já našel aj lávu. Ty velký už se rozhedníval, už to nepotřebujem. Ne, ale to už je velká jeskyně. Taky když se tak dívám prostě, tak já nevím, od verze 1.1 tuším, je to osvětlení prostě větší, když položíš točku, tak je to obrovský to osvětlení a tady 3 kostičky a konec. Cože? Pojď... Málo, ne? No mně se to na... jako mně se to naopak strašně líbí. Počkej, tak jo, už jsem se přihlásil. A skáču na... Jo, asi za tebou. Behind me? What? Takže já se umluvám, jak mi to spadlo, tady jsem. Máš točky? Mám 5 uhlí, 3 uhlí, dělám z něho torče. Pojdem. Ježíš, já furt shift. Taky. Hele, další uhlí, redstone, zlato. Co? Ale a další uhlí. Ale my potřebujeme, tak já budu těžit a ty si to prohlídni pěkně. Ne, dobře, já jdu pro to železo. No tak to železo hlavně, no. No, já jdu udělat železný kumpáč. Nemáme čím to těžit. Kurně, ale doufám, já že to... Já mám železo. Nice. Ale nemám, uděláme tady pec, uděláme si tady druhou základnu. No jistě, 1, 2, 3, vidím 4. 4 železa mám. Počkej, mám ale... Já vím, že to jakože nevypadá, ale zbývá nám 6 minut. Čeho? Jo málo, ne? No. Mě to baví. Mě taky. Ale počítám, že za chvilku mi tady vletí malý bratr a začne tady ječet. Hele, už tady mám pec, tak pojď pálit. Pec? Jo, já už přemýšlel, jaký pes kurde, ale potřebuji jídlo. No, nápadobně. Srdíčka a půl pryč, potřebuji taky. Počkej, kolik ti zbývá? Hej, slyším našeho skeletona, zbývá mi 8,5. Jo, to je redstone. Pojď boha, no, tady máš pes, redstone. Přepaluj. Potřebuji meč. Ale redstone. Jo, takhle, přepalovat. A co mám přepalit? Železo jako první, no. Jo, ale já si udělám ten... Klidně si ho udělám, já jdu zabít skeletony. Tady aj v té napice vlastně dobrý, jsem na to úplně zapomněl, že stačí jenom kliknout, nemusíš nic žrat, prostě jednou klikneš a jsi nažraný. No a nedělá to ten pitmej zvuk. Ach, a oni popadali dolů. Jo no. Je tak otravný. To nikdo nemůže popřít prostě. Tady nějaký hambač. Ale jako, popravdě ono. Hele... Moc nelíbí, ale to je jedno. Hele, asi se našel spawner na zombíky.
Žombiky? Žombiky. Jak ten Krafa, ten taky měl občas dobrý keci k těm novým zvukům. Jak dopadl s tím frajerem a prejte, jak kdybych si zlomil nohu. Já jsem nebyl z toho, jak se mu tam točila ta ovce, myslím, kdy. Ne, to byla kráva. Ta kráva úplně vžu. Ona se tam začala točit. Hele, pojď mi pomoct tady, asi fakt bude dungeon. Tak čekaj, já teda aspoň ten redstone vytěžím, udělám tady tu čestu a když tak... Au, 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 chcipni, chcipni, au. Víš co, ať máme aspoň něco, když hebnu. Jo, další láva, počkej, to jsme tak nízko. 25 a tady už je láva, jo. To vždycky bývalo úplně tak docela víc níz. Já mám 25 redstone, kamaráde. 25, if you understand. Jo, jo. Možná bych... Možná bych mohl udělat ještě jakože nějaký mod server, že bychom na 1.5 si dělali hovediny s modama. Taková čestá, bore. To jsi neviděl. Co? To se ještě ani neotvírá. Fakt? Ty znáš teda ten dungeon? Ne, ale čestka se ani neotvírá ještě. Au, au, hele, já umřu, au. Tak proč tam lezeš, ty? Já jsem spadl, tady byla voda, já jsem spadl. Hej, pomoc, já ti dám souřadnice, stojím na lapis bloku, jako je u mě creeper a skeleton, takže mě budeš muset zachránit, jo. Počkej, já vidím finik, už jsem u tebe. No, tak pojď. Respektive nejsem u tebe, ale jsem blízko. Ježíš, tu je tma jak... No, je no. Já tu nejdu. Dělej, tady je jenom creeper, skeleton a pár zombíků. Ale ty tady, jo, tady byla láva, on to, ty jsi to udělal, ne? Ne, ona je zastavená jenom, počkej, počkej, já se... Já ti vykopu mu... Vidíš tu děuru, hej, hej, vykopal jsem ti děuru, pojď zpátky. Jo, jdu zpátky. Jo. No, pojď, no, ty se skrčil, jo. Vykop si nějak schodky. Ne. Jo. Ježíš, já jsem si nevzal brumpa, že jsem si, že zdechnu. Počkej, já mám. No, vidíš to. Takže záchranná mise proběhla úspěšně. Jsem tě zachránil. Jo, úplně, podíval se na mě ze zvrchu, jsem tě zachránil, já jsem jo. Bez těch torčů. Hej, hej, tam dolů musíme jít, podle mě tam dole je jedna gen. Počkej, zdalo se mi to, nebo jsem viděl creeper. Je tam i creeper. Počkej, ale já fakt jakože potřebuji papat. No to já docela taky. No. Ale nemám čo. Já jsem si šupavuk. Pomáct! Ty jsi tady nechal jeden rest? No tak ty jsi ženil. Kde? Nikde, už jsem ho sebral. Počkej, ta čestka mi se líbí, ale jak se neotvírá. Jako to jo, ale že je to takové divné. Počkej, já si vemu iron tu blbost a vykopu tuhle blbost, co je tady u té blbosti. Vlastně tady je lapis a je úplně nepotřebný, tady ani barví vlnu nevím. Tady budeme rádi, když najdem vlnu. Blok se neudělá? Blok si myslím, že udělá, ale blbý je, že se tady nedá jako množit ovce, víš. Takže bude muset... No, když jsi měl dvě ovce, tak si mohl spářit a měl si jakoby ještě třetí ovečku k ním. A zase si je mohl pářit dál a dál a dál a tady to prostě nejde, takže nebude mít vlnu. No, to nevadí. Proč tady dáváš cobblestone, ty vole, to vypadá hrozně. Ale to je drsný, ta textura, to jsem nikdy neviděl. Já jo, teda. Je. Myslím, že na 1.8 už to nebylo. Ne, už od 1.7 to nebylo, se mi zdá. Nice. Jo, od 1.7. Ale já nevím, mi se to líbí trošku i víc, takový jako, že je to hrubší. Však mi se to strašně líbí, říkám, že na 1.5 to bylo asi nejlepší jako ten Minecraft. Byl bych se zprasil, ale nějak nechci tady odrazovat potenciální fanoušky a fanoušky. Já dám přepalit aspoň ten gold nebo něco. Tak dej. Ty hňupe, co jsi udělal zas? Skeleton. Umři! Lol, s tím kostičkou od něho on mě prostě netrefí za boha. Kde si, já chci taky. Už je po něm, mám jedno srdíčko. Jako super, no. Potřebujem papat. Tak se nějak vykopat na vrcha. Ne, tak já si pamatuju cestu, jako v tomhle jediným jsem asi dobrý, že si pamatuju cestu. Pojď. Já teda nikoliv. Pojď za mnou. Jako tohle si ještě pamatuju, jako tohle bych zvládl, protože tady je vlastně jenom jedna cesta, ale... Pff, tady to není osvětlený. No se bojím! Ty budeš dávat torče, já budu zase odstraňovat za tebou. Kamarád. A třeba, co se mi nelíbí, co chcou udělat do té 1.3, tam je ta textura štěku. Mně se vůbec prostě nelíbí tady tohleto všechno. Já jsem tak strašně protestoval, hej, já jsem prostě čel jak malý děcko, když jsem viděl ten hnusný cobblestone, co udělali na té 1.3. 1.7, no. Tak jo, a musíme najít nějaký prasátko. Tady jich bylo celkem dost. Hele, vidím, nevidím.
Jsem slepý. Jsem slepý. Vidím ovečku, tak ovečku si vemu. Jo, chce to ty vlny. Potřebujeme 6 vln, aby jsme mohli přečkávat noci. Jo, tak počkej, mám jednu, dvě. Hele, mě palí dvě, já už mám tři, já už mám na postel. No a ještě potřebuješ dvě. Nebo, jo, slepice, dávaj maso nebo ne? Nevím, myslím, že jenom peříčka, ale zkus zabít. Kruci. A já furt chodím na to místo, kde umřeli, že mi to dá XP, jo. Já teďka mám spíš problém, já jsem se zkusil, už zase noc. Sakra. Ne, já nechci. Hele, mám krávu, já jsem se teďka jako, že spíš snažil rozběhnout a prostě tady to nejde. No dávaj jenom peříčka. Jo, to jsem taky zkoušel přes tu vodu. A krávy nedají maso. Cože? Mně nepadlo z krávy maso. No a ze slepice mě taky ne. Ty řekni, že jenom pork chopí. Hele, tak jako sorry, ale to jsme úplně v prdeli. Když to řeknu takhle hnusně. Já, mě nezbá než souhlasit. Já mám jedno srdíčko, začíná zase noc. Líbí se mi, ale zase na té Minecraft 1.5, že ta noc je taková rychlá, jakoby. Že hnedka se setmí, hnedka se rozední a podobně. Hej, mám prase. No já jsem zabil krávu ani. A mám jedno maso. To je sice kolik máš srdíček? 4. Jo, takže já ho sežeru. Máš problém. Jsi rasista. Hele, ovečky, hej, mám vlnu, hodně vlny. Jako super, ale potřebujeme žrádlo, ne? Nepotřebujeme žrádlo, stačí, když přespíme a pak si zajdeme pro nějaký žrádlo. Nebo přespíme a zjem se. Tyjo, to vypadá tak strašně pěkně, kurně, mě to tak hrozně chýbilo pro ta jedna pětka. Ale to nám už valím dom, ty brdě. Jo, boha, teď utíkám, střílí po mně, ne? Hele, otevři. Zavři. Já nemám čím to zase. Zavři. Já nemám čím. Počkej, ty už jsi vevnitř? No. Kde? No, stojím před tebou. Já tě nevidím. Ty mě fakt nevidíš? Ne, tady nikdo není. Počkej, co jsem udělal? Položil hlínu na crafting table. Jak to? Já tě nevidím. Tak prosím, aspoň mě nemlaď, kurňa, mám jedno srdíčko, hele, neriskuj. Počkej, já jsem tě trefil. Netrefil jsi mě, ale málem jo. Počkej, ty blbost, ty tady nejseš. No teďka si do mě žduchl, takže ti nemůžu udělat asi postel, když tak strašně nechceš. Pane bože, ale ty tu nejsi. Ježiš, stojím počkej, před tebou, ty pako. Ale já ti to nevidím, prostě dropni něco. Ono to vyletělo z ničeho. To je drsný. Počkej, nežduchej do mě, abych tě nezabil. Uděláme si... Tady se normálně úplně samý ničí kostky, to je úplně jak paranormal activity. To kdybyste viděli. Tak to na to, že vyskrýnuj to. Jo, jak mám vyskrýnovat, jak samý mizí kostky. To máš full, pojď spát. Ty bláho, já tě chci zpátky, borče. Já se bojím.